chase you, babe. Ahoj lidi! Čau, takže vás vítáme u hororové hry Outlast. A dneska tady není teda Bentex, ale protože už tady není, tak je tady Lucy. Což jsem velice rád, ale tato moc rád nebude, protože ne. To asi trošku jít prožívala, říkala. Trochu. Tak to by byla sranda. Majinko. Jestli na příštím videu bude víc jak 15 lajků, na tomhle videu bude víc jak 15 lajků, tak si příště zahraje. To řek. Já teď. Já teď. 15 lajků, nic víc. Takže je nedávit. Já to rád nebudu. Já jsem poslána se na to koukat. Víš co, mě by zabil hned. A kdyby mě zabil, tak odletím kilometr. To zádu. Jo. A můj dopustu. Okej. Když jsme jde skončili, když se napletu, tak s Bentexem jsme si tady nevěděli rady. Tak se nedivím. Můj si plstík. Jo, víte mě. Postup. On se blíží. Možná. Mně se to doplavuje. Proč? Neduším. Nic nevidím. Když by si brýle? Ty by mi asi v tuhle chvíli nepomohli, jo? Říkáš, že si nevidíš. Kvůli ty. Já slyším, ale vidím. Já se bojím. Tam sněží? Prší. Je proto, jak to sněžilo. Teda. Agáty šumí, špan HD. Tak, jsme se dobře spali. Se mi do vlasu a je mi rozhled. A da da da. Ty se moc budeš dělat, až se vyděsí. Moje uši! Vůbec ne, nemůžu to. Si ten prostě něco do akvárka, ne? Je, tady bude! Já to slyším! Tenhle odsaz, tam. Cool. Já jsem běžela. No ok, aspoň víme, kam mám jít. Musíš tam asi chvilku počkat, ne? No já tady hned zaběhnu. A jdem znova. Postel. Už vím, jak se jmenuje pan Bujský v tom sexivém místě. John. Jej, oblíbený pořad. Sexivém místě. John, chápeš? John Jameson. Tak dej včera volal. A 14. by měli, srpna by měli dávat další díl. Tak jo, to nebude vůbec. To už je, lásko. Ne, to ne. Ježiši. Ale jo. Dělej! Oh, bože, bože! Zavři to! Bože, zavři to! Debil. Nesnáším tuhle část tady. Lepší se k zavěstě. Koukněte se. Včera ho dávali. Já nevím od kolika. Ale vím, že jsem ho stihla. Kašla po všechno, kašla na všechny. Merkuj to mírno krámy. Co se stává? Se sákra. No to bude toho, do jaký barvy se zasáhne. Schovej se. Schovej se. Schovej se. Zůstaň tam. Jo, tak to bylo hodně už. Počkám, jak ty dáš vody. Já jsem vypěná, že tady už mám uši. To nezaspala, tak aby to vypadá jako tak.
Už jsi mluvil o naší nové posile, Tessie? Ne, nemluvil, ale můžeš to říct ty, protože já jsem už na nějak časově za neprázdně. Máme novou posilu, jmenuje se Tessie a natočila nové video, jakoby, jenom se to jmenuje. Santa. Prostě nějaký Santa, který uklízí bordel. Spíš, že uklízíte po Santovi bordel. Tak zavři. Že uklízíte po Santovi bordel a no tak nám to Tessie ukázala. Natočila to slovo. Yes, konečně jsme trochu dál. Určitě shledněte její videa. Je video? Jo, vlastně ono měl ještě nějaký s námi. No, byla jednou jako host, párkrát. Jednou, dvakrát nejsem si. No, tak párkrát a teď natočila své vlastní video. Takže určitě jí dejte like. A nebo jdejte odběr. Mám se skočit. Ne, zůstaň tam. Paragliding! S tím asi nemá co dělat, ale to je jedno. Jump! Já půjdu úplně stejně jako Gogo. Srát na všechno. Yes! Ale běž do hajzlu. Dělej, tyvo. Kdy má to vytrč? To si děláš srandu? Dělej na záchodě. Kde to se schovat? No jasně, že jde. Tady jde všechno. Ale jde tě? Čo? Ne! Když nebudu dělat tohle, tak ne. No myslím. To já vím. A když nám odevře dveře? On to umí? Mhm. Prostě nezamkneš. Máš ten klíč? Ne. No ale jo, kdyby ono by to šlo. Teoreticky za to. A ty to v týře nedodělali. Ale zas... To by bylo trochu poznat. Ne. Nekoukej tam. No, kam jsem koukal? Co? Čau. Nazdar. Dělej. O bože. Dělej, zač to. Já bych rád. Dělej. O bože. Tam se neprocpeš. Dělej. Bože, ne. Já bych to rád přeskočil. Opero. A nevím, kam mám běžet. Oreo. Jo, už vím. Oreo, bože slaný. To si děláte brdě, já běžel pro mě. Jo, no, sorry lidi. Ona se běží za mnou, co? To se běží. Já nevím. Já jsem to neodsunul, de fakt? Ne, protože si neběžel někam jinam. A rychle, utíkej. Yeah! Toro. I'm not giving up on you! Dobrý. Fuck! Jej, postrčil! Ne, já nic nedělám! Bože! A máš to ty zmrdě. Víš, co bych nechtěla? Být uvízlá. Uvízlá, skříplá mi to. Tak chudy ven. Jo, tady. OK. Sám klidu. Tady máme asi... Ať se to uloží, prosím. Chci tak hodně, když chci jeden podělaný safe. Já si nepamatuju, co... A tady ti může něco zabít? Jo, právě že jo. No tak, týhle hře tě může zabít všechno. Když to tak vem. Tam není věc, co by tě nechtěla zabít, tak dobře řeknu. Já budu paranoidní. Jo, já jsem chtěl mít svá baterku. Tak náboje. Neblbě. To se nedivím, jestli jsi sama. A to nehraju. Like. Takové nervy v prdeli. Fajn, ale vůbec to
docela paradoxně netuší. Jdem si sednout. jdem si zahrát Outlast. Počkej, jdem si dát like, jdem se podívat. Jdem si zahrát Outlast. Outlastu. Já vím, kdo tady bude. Už jsem si vzpomněl. Kdo? Pan. Mama. Pan Sanda. To je člověk? Nepouštěj ho. Je zlej. To je kněz? Jo? A výborně, uloženo. To je pozitivní, aspoň máme kde začít. Takže teď, kdyby někdo zabil, tak se vrátí sem zpátky? Tak se vrátím sem. To je dobrý, ne? To je dobrý, ale teď... Jak dlouho už nahráme teprv, jo? Tady bude, myslím, ten pan... Pan Tlustý. Standa. Standa. Aha. To asi ne. Dáš si nožičku. Těší mě. Dám si stehínko. No. Co si dáš ty Mercury? Já si dám asi prstíček. Radila bych ti ty dva, tři. Aha. Ti nějaký chybí. No, podle mě by chyběl každý. Já bych už žádný nechtěl přijít. Je, to si myslím. Už sebe držím kost. Normálně. Jde čuvat. Tak jste se všimli, že skoro v každém hororu nikdo nechodí na záchod, nebo nejí. Neříkám, že v nějakým jako ne. No, tak to vem si, jak jsme tady dlouho. To je celkový čas, co jakoby jsme tady. No jo, ale já mluvím jako o záchodech, víš, o jídle. Za hodinu, kdyby mi šlo o život, tak asi se o záchod nestarám. Si radši bohcám. Ale ne, jako vím si v hororu, jakože... No tak hororu jo. Skoro, tam někdo skoro nejí nic. Fuj, jsem se ale... Ty bych něco řekl, ale držím hubu. Já vím, co bys řekl. Sirius Chi! Hleme se! Sirius Chi-Chi! Tady není. Hop. Když to bolí, ne? Vlastně, že ho to bolí, to by nebolí. No tak já bych tam ani nešla. Já se obojím, vybrám si. To má vyhodně, jak můj pan učitel. No to nemá vyhodně, podívej se na... No jo, ještě. Ne, on je za mě. Tak dělal na nich experimenty. O tom je tady. Mě říká, že to tady, já jsem musel spálit. Ne, jestli to A jo, ale kvůli my, potřebujeme se dostat prý. Tak to je nové KFCčko. Dáme no, si tak... nějakého človíčka. Třeba tohle? Třeba. Smaženýho, jestli krásný. Křupavý by byl. Ano, křupavý by byl. Jedna báseň. Nic nevidím. No výborně, se nikam dostali. Jsme si pomohli. Počkej, tam je to koště, koukej. No ty to, jak tím ty si uklízela. Pozor, detail. To je ten kbelík. Já mi to tak budu teď komentovat, když nemusím hrát. No to ti celkem věřím, ale jakože... Ty si taky... Jakože si jdeš pro příště, protože já věřím tomu, že naši diváci nás podpoří a dá jasně 15 like. Ne. Jsi dost čičí. Já jsem si říkal s člověkem. Neděli, že umíš číst. Tohle ne. Google překladač. Best. Se to nikdo ještě. Tam byla nějaká psychiatrie. To je divně, co jsem si všiml. Fajn, tady něco mělo být očividně, ale... To se tak není, to bylo, že to řekl. Já jsem tam měla být. Nějaká pálka nemá v průchu, pryč? Já myslím, že Aha. Ono to žije? Ne, ale ono to si to miluje a svůj sůl. To tak normálně vypadá. Sirius Chi-Chi! Ty voko. Víne, voko nemám ani jeden hlas. To je baterka? Jo.
Ne, injekce. Co, kam máme jít? Nevím. Co vlastně je? Má. Víš, ale tak ví to. Jako dělá moje sestra jedna štíka, druhá štíka. Tak a teď si vím, co přijde. Aha, tak to bude špatný, je tady skřínka. Kurva. Co je? Zapomněl, jak se to... Fak, to nejde na nic. A je to... Jo, já na to potřebuji dvě ty, jo. Jsem to tam je tma, tam je tma. Bych jí počítala můj baterku, kterou jsem si spravila včera. Vyměnila z baterky. Já jsem pak pohodl... A do... Standa for everyone. Dá se mu utíct? No, jestli on sice je tlustý, ale neznamená to, že nemá kondičku. Jde? Nevím, kde. Nezajímá mě, kde. A my jdem blbě. Ne, nejdem, nejdem. Jdem dobře, asi. Očividně. Zas baterky, no to na na. Lásku. Čekická paní tady byla! Ši. Somebody's very dirty. Ne, nebudeme se tady s nima nějak zazvat, nemáme čas. A? To je asi ona. Bude asi ono, řekl by. Můžeš jak udělat mrtvý, že se kopeš v té vodě? Ne. Páč mi, nejsme zizvený. Jak chceš peku? Stando. Šu do KFCčka. Ty tady vyběhne a já se... Ne, a my vyběhneme. A já se... Tak Stando, tady máš dveře. Dal jsem ti dveře jako dáreček. Aha, ale my nemůžeme volit. Jak to? Fuck. Proč? Proč? Tady mi nikudy. Jsou otevřený, nejsou, já nevidím. Jsou zavřený. Asi nás minulo. Štěstí je na naší straně. Tak třeba baterku, když už jsme u toho štěstí. Nebá tam na zemi, ne? Ale počítej. Tak, jednu baterčičku nádhernou. Krásnou baterčku. Dobře, my jsme si tu ale zavřeli. Fail. Je díkový panosu. Aue, uši. Promi. Čau. Uvidíme se někde hodinu, jo? A, či on se nás nevšim? On se nás nevšim? Nejbej se! Ty kráso, já to nemůžu hrát tu hru. Chudák mikrofon. Já nemůžu, to bylo tam hodně. Já vím. Já nemůžu hrát tu hru. Já jsem bezpocená. To jsem si dneska parfémovala. Nemoč tím. Opa. Počkej. Tak a teď. A. Skřínka. Ke který? Týle. Proč? Nevím. Věřím, že můžu přijít. Asi bych taky tak chunila. Já slyším, že tě zdejmo. Zůstaň tam. Miluji tě na to, abys tam šel. Jdi tam! To jak neví. To bych ti neudělala. Ne. Ne, vůbec. Já bych šel jako první. Ty už jsi udělal takovou publiku. Jdi tam. Nebo ty měli ty dveře. No, chudu udělat. Ne. Tak jo.
vyrazit, počítej, že bude. Tady. Já to nemám zájem. Yes. Každá baterka zlatá baterka. Sorry, tady vůbec nic není vidět. Vůbec nic nevidím.
Tam prší. Je, tam je něco, já vůbec. Jaká kůl. Budem diskostňu. Baterka. Tak jo. Tak. Co vždycky hodí. Když je to zdarma. Jsi postavil baráček. Jo, co to bylo? Co to bylo? Mouska. Ne, to je ten Wallrider, jestli se nepletu. To je co? To je ten duch, který tady jakoby. No tady je duch? No duch, já nevím, je to napsat. Duch smrdu je to. No, tak to by se... Tak tam jedu. Note. Další. Tak to jsem vůbec na to docela nemusel, že pochopit. Prostě neumí číst, tak jsem neslepil. To sedí. To sedí od toho pravýho. Tak jo, teď mám jinak svat. Co to? Co to bylo? Red Bull vám dává křídla. To bude doufám k tomu píče. Jo, jasně. Red Bull vám dává parvy. Ty jo, myslíš, že tam někdo za tebou jde? Yes, budeš se tam mít. Vy nevíte co, ale to vyřešte. To není. Musí vysílat lásky. Ne, nebudu. Tohle nebudu. Nic nevidím, the fuck. Aha, mám tu baterku. No, to už tady bylo nejlepší. No, nebo že tam budu barák. Mám to dobře to. Tam díra nad Mexikem. Ozonová díra. Ozonová. Jsi se mu nebyl s ozonovou dírou nad Mexikem. Chtěla jsi s něm? Ne, chtěla jsi zoupalit. No, slyšel. Asi. Jo. Jste hodně adlí. Ne, já budu parkourista, to je. Mám tu to opalit. Aby tady už žádný parkouristi nebyli. Protože bych vyhladil nejenom z tebe, ale je. Opatrně. Jenom si tam jsou peníze. No. A nebylo mi to zase tak špatný, jakože. Co? To mám jako doskočit. Ne! Shit. Nepůjdu tam. Dobrý. A jo, tak kde jsi si než na stejný, kde se jenom život? Co to je? Nevím. Jsem páně věřím, že to ví. A takhle asi nemáš to chlapče. Jo, to je člověk. Jako, kde jsi nabíjí ten život? No, už se mi nabíjí. Jak to? On se nabíjí po chvíli. Vždycky jak se červená mze. Tak jako by mě něco bolí, nebo něco takového. Učilo se to. Jo? Už je to 30 minut nebo skoro. Tohle, dobrý. Takže děkujeme za svýnutí tohoto videa, jestli se video líbilo, like. Odběr. A koment.
No a my se uvidíme příště. Tak jo, tak si mějte. Ahoj. Ahoj.